bordu nebo k tomu cíli, který bude postřelovat svými zbraněma. Když se podíváme na posádku toho vrtulníku, kdo tam dneska všechno jsi? Takže v tuto chvíli nám vrtulník předvede visení a otáčení na místě, což patří k jedním nejzákladnějším prvkům, kteří se piloti učí. Provádí se to na minimální rychlosti. Je to pro tenhle vrtulník je to trošičku takový nepříjemný režim, protože lítá v malé výšce a lítá na maximálním výkonu. A co to znamená ten maximální výkon? Pojďme to divákům přiblížit. Ten maximální výkon znamená, že ten pilot vlastně letí podle toho, jak je ten vrtulník těžký. Jak jsem říkal, ta váha toho vrtulníku může být až 12 tun. To znamená, že ten pilot vlastně musí dávat ten maximální výkon toho motoru, že když pilot spočítá si ty hmotnosti, nebo palubní technik spočítá hmotnosti, spočítá nadmořskou výšku, přidá k tomu teplotu, podle tabulek mu vyjde, jakým výkonem může letět a co si ten vrtulník může dovolit. Takže je to